Tak dobrý den, vážní přátelé. Dneska jsem se konečně po další době rozhoupal, abych se pokusil dotlačit nebo dotáhnout takhle studio rámu s tím ARM MB200, nebo aspoň nevím, jestli úplně dodělat, ale aspoň s tím zkusím něco malinko udělat. Tato ta dioráma, právě už jsem si myslel, že to bude jako hotový, ale zdá se mi to takový strašně statický, hlavně teda statická ta tráva. Ta tráva je statická až moc staticky. To znamená, budu se snažit trošku malinko jí vystínovat do nějakých jiných, aby trošku to vypadalo trošku zajímavější. Tady potom do toho dodáme tuhle tu pragovku vlastně, že jo, to víte, to se tomu rozestavenou, tak to zatím taky, to tady taky zatím mám připravený. Takže, blocha sundáme, opatrně, aby jsme ho nerozbili, musíme si dát pozor, to by mě moc mrzelo, kdyby měl spadnout na zem. Figurky tam mám tak nějak napůl napevno, ale myslím si, že by mohl jít pryč sundat. Asi by mohli. Jo, takže figurky, tak to musím sundat i s nohou. Nevadí, bude tam pak stát a tu nohu mu tam pak přiděláme. Sundáme opatrně teda. Tady toho brunsvíka taky, tohle z toho, trošku to šlo malinko taky s tím. Dobře, tak ten, který tam, to, který nepůjde sundat, tak tam necháme. Jo, ale aby mi tady zbytečně nepřekážel, abych zbytečně nenastříkal, se bojím. Tady tomu taky asi, no tomu to jsem se sničkal, tomu zůstane, nevadí. Budu si pamatovat, že měl tu nohu tamhle. Takže teď já to stříknu, já se budu snažit to trošičku vystínovat, takže vezmu si tady nějaký druhý barev, možná i hnědou bych tam trošku stříknul, uvidíme. Možná začnu trošku s tou hnědou. Mám tady hnědou Red Brown. Podívám se ještě, jaký tady mám jiný červený barvy. Tady si uklidím. Tady si musím uklidit AVI B199, to tady schne. Takže, opět vidíte u mě typický standardní postup, že něco začnu dělat, pak to zjistím, že se mi to nelíbí, tak to předělám. To je u mě naprosto standardní postup, na který jste se určitě zvykli, který už znáte z mojich jiných videí. Různý hnědý, kterýma to budu vystínovávat, takže dám tam tady tu hnědozelenou, hnědou. Možná bych tam dal i trošku, no uvidíme, to asi ne. Začneme tady s těma dvěma, teda nejdřív tam dám tu tmavou hnědou. A pak tam dám tu světlejší hnědou. Tak, připravím si tady pistoli. Povedla se mi rozchodit, já teda doufám, že se mi povedla rozchodit staronová pistole od Menga. Protože bohužel moje stará Fengda, nevím co se stalo, musím se na to podívat, přestala stříkat. Prostě se jí nechce. Řekla, že mi na to kašle. No, tak to se nedá nic dát, takže budu muset na ní podívat, nebo nevím co se s ní stalo, vůbec netuším. Tak trošku si očistím to víčko, abych to neměl špinavý. Očistil jsem víčko, ale tím jsem si zase ušpinil ruce. No a nevadí, pracujeme, takže mám si ruku. Teďko mám vůbec takový nějaký failový období, jo, takže včera jsem, nebo minule jsem zkazil ty dekály vlastně na tu AVS-99, že jsem to měl obráceně, že jo, to jste možná už viděli, já doufám, že jste to už viděli, že si to neschovávám jako, tak jdeme na to, tady mám teda rozmíchanou tu hnědou, doufám, že mi ta pistole nebude blbnout. To vezmu. Tak a budeme stříkat nepravidelný
nepravidelný takový jako fleky, ono kouká, mi to tady trošičku polehává, to nevadí. Jo, mně se právě nelíbilo, jak to bylo takový strašně moc lesklý, jo. Myslím si, že tímhle s tím to trošičku by mohlo chytit takový lepší, reálnější nádech. Mi to tady rozstříká, koukám trávu po celé ploše. A to stříká z větší vzdálenosti. Já trošku víc povolím, aby to stříklo větší vrstvu. Já udělám tam takový různý jako zašpiněný místa tý hnědý. Tady u té posádky to bude takový vyšlapanější. Tady taky uděláme takový vyšlapanější plac. Tady koukám, že to mám úplně tady od toho zadního podvozku. To je taková jako víc rozblácená plocha, aby to byla, nebo to řekl, jestli vložně rozblácená, to uvidíme. Aby to nebylo tak stereotypní, no, mi se to prostě nelíbilo, jak to bylo strašně stereotypní. Tak, teď si tam dáme trošku tý druhý, prčit trošku tý světlejší hnědý. Já nevím, že jsem poslední dobou tak strašně nešikovnej, lidi. Hrozný je to se mnou, hrozný. A není to tím, že bych tady mrznul, fakt tady mám teplo. Teď tady mám krásně, i když venku mrzne, tak mi tady příjemně, takže nemůžu se vymlouvat na to, že by to bylo tím. To je taková, to vlastně, co je tady to za barvu? Jo, to je olivová, jasně, tak bude trošku olivová travička na některých místech. Ještě teček míchací, kdy pak ho mám, tady jsem ho měl tady. Krásně mi to teďkon káplo. Ještě, že tady mám to víčko na ten, tam jsem ho dal. No, mám ho někde tady. Někde tady mám to víčko, kam jsem se vlastně položil, to nevadí.
myslím, že to bude lepší, že to nebude tak úplně jako lesklá ta tráva, ono to bylo hodně takový, jarní, bych řekl. Ale zase jsem si tady stříknul, ježiš, já jsem šikovnej, to je hrozný. Ono se to tam naštěstí vstaje, takže to tak nevadí, ale... Proč mi se začíná přispávat tu trysku, nechal proč? Tak, trošku to zase ještě stmavíme, tak. A myslím si, že už to jako vypadá líp, jako už je to takový reálnější, jo. Tak zkusím tam dát to aero. Uděláme si, jestli to bude lepší už, jestli to bude vypadat líp. Jo, myslím si, že takhle už to je takový lepší. Ještě tam teda dám tu... Jo, ještě tam dám trošku zelený. Máme tuhle tu GA Green XF13. Tak. Budu se snažit dělat nepravidelný teda. Nástřiky. Se mi tady teda nelíbí, jak tady vlastně od těch nohou takový, musíme trošku zahrabat, aby to nebyly takový díry těch panáčků. To je odkol, tady další díra.
Tak, ještě jsem chtěl těm pandulákům zvýraznit ty kulichy, ty, nebo ty helmy, nebo jak to řekl, čepice. Kukly, letecký kukly. Že ty byly takový víc hnědý, takže tady bych měl mít od toho pívita takovou jako hodně tmavou hnědou. Takže to měla by snad dobrý odstínu, vidíme, podíváme se na to. Taková čokoládová pěkně. Taková čokoládová hnědá, ano. Teď jsem mu kolibříka na to samozřejmě, koho jinýho, že? Kolibřík, nejlepší to štětec. Tak, no si takhle sem. Jdeme kreslit. Takže opět vidíte, že prostě to bych nebyl já, abych já něco nemusel předělávat nebo opravovat, jo. Vždycky něco udělám, pak s tím nejsem spokojený, tak to předělám. Toho si ještě užijete na mém kanále spoustu těch hardcore situací. Tak. Jo, myslím si, že tady ta hnědá tam vypadá fakt o dost reálnější. Tak, tu máme prvního kamaráda. Vím, že on to měl, myslím, teďko nevím, jestli neměl tu. Musím si vzít na to lupu, protože tady na to už nevidím s brýlema. To musím vzít už lupičku. Brýle odrazuji v dáli. Třeba tamhle. Máme si lupy a přístroj. Tak. Nevím, jak mě uslyšíte, protože mám teď přes obličej, abych nedejchal pod tu lupu takový šátek jako. Tak, kde mám to tady? Takže oni měli takhle tu, vlastně tam, tu kuklu ještě až pod tím. Vlastně něco zadechávám. Ještě pod těma brýlema. No, tak to nejde. Tak to musím použít ty brýle, protože ta lupa se mi tady hrozně mlží. Lupa není praktická do chladného prostředí, lidičky, to vám můžu někomu teda říct. Ještě mám rád, že mám špinavý ruce, takže vydržte, já si trošku umeju, tady mám lidič technický. Čistý ruce, základ modeláře, že se říká. Trošku. Tak. Takže to mám prvního pindíka. Tak v šachách pindíci. Natřeme dalšího.
jsem si myslel, že mají fakt jako, že tady ta barva je tmavší, jo, pak se koukám, že dost zesvětlila, takže jsem, když to zaschlo. Ale myslím si, že to letiště takhle přestříkaný jako těma stínama vypadá fakt líp, nebo ta plocha. Tak dobrý, to vypadá už taky lépe. Tak udělal jsem to tady tam taky až dolů. Neudělal. Tak. Jsem si nádherně, jsem si dýchnul pod brejle, takže se mi celý zamlžili. Jenom škoda, že tady ty figurky jsou prostě všechny stejný, no. Mohli mít aspoň nějak rozpohybovaný třeba ruce nebo to. Nebo že to každý drží třeba v jiný ruce, aspoň ten padák a tak. Tak, ale to už bychom chtěli moc, že už třeba by byl každý jiný. Jo, tohle ten je vlastně jiný. Ten je pěkný tady ten panduláček. Jsem měl vlastně jméno Hrzáň, že jo? Teď nevím, jak se jmenoval v tom v těch nebeských jezdcích ten, co ho hrál. Tak, ale to vypadá líp, tam s tom jako zají tou barvou. Ty jsou vlastně dva ty taky, no.
Tak to máme. No, tak tady ten stane, nevím, jak měl tu čepičku, to měl asi, to nemělo hnědou. No, tady tomu ještě uděláme teda hnědou kuklu. Tak. Myslím, že po zasnutí už vypadá líp, no. Takže, to máme tohle. Umyl si, hlavně musím si umýt ten štětec, že to je důležitý. Kolibříka. Patrně. Přesně jak psal Jirka po těch vláknech. Jiříku, já ty štětce, na to jsem už jsem tady říkal, jsem byl hrozný flink, ale teď si fakt jako co mám teď kvalitní štětce, tak už si na to dávám fakt pozor. Takže tam máme tohle. Ale co pak to spadlo? Schodil jsem si kalíšek od stříkací pistole i ze stříkací pistolí. Na to jsem si dával pozor, protože jednou se mi stalo, že mi spadla takhle ten kalíšek z stříkací pistolí a zlomil jsem si ten tu hadici normálně. Tam mi ulít ten ventil nějaký. Takže já je tam teda už asi můžu teda nalepit zpátky. Myslím si, že takhle s tou plochou už můžu být spokojený. Já nevím, jestli bych tam nějaký ty kvítky ještě neskusil dát. Podíváme se na ty kvítky, ale ono fakt asi ty letiště moc rozkvětlí nebyly. A podívám se, co tady v té krabici mám. V krabici zázraků. No nevím, je to prostě, je to opravdu strašně veliký, no. Na to až budu dělat nějaký větší, na ty 8,40, myslím si, že to bude ideální, prostě květy, ale tady to prostě asi nebude ideální. Podíváme se na to, jestli bychom tam třeba aspoň nějaký malinký kvítek občas nezakomponovali. Je to hodně veliký. Je to hodně veliký, jestli to vezmete oproti těm figurkám, to by byly jak v buši. Ne. Ne, ne. Kvítky zůstanou na větší modely. Takže jo, takže dáme tam teda ty panáčky zpátky a uvidíme, jak to bude vypadat dál. Rozmístíme tam asi stejně jako předtím, to vlastně nebude žádný rozdíl. Akorát se budu snažit tam dát trošku rovněji, když předtím moc rovně nebyly, jim přišlo. Takže, bez nohej, ten patří sem, to víme.
Tak. Tady máme dalšího bez nohýho, ten patří dáme na kraj. Důležité, aby tam taky stále rovně. Přišlo, že jsem je tam předtím moc rovně neměl. A to pak ve výsledku taky asi nevypadá úplně věrohodně, když tam ty panduláci jsou. Tak, dáme tam dalšího, tam, jak jsem to tam měl rozdělený, tady tam ten malý byl někde mezi něma veprostřed, že? Ten byl tady, myslím. Ještě musím odstranit tam tu trávu, co mají na těch nohách. Takže to by tam taky nebylo moc pěkný. Těžký dělat jako diorama v takovém malém měřítku, ono to se to nezdá, ale v těch větších měřítkách samozřejmě všechno je větší a všechno, sice to je všechno víc vidět, ale udělat tady ty jemný detaily v tomhle malém měřítku, to je fakt jako kolikrát docela, nebo ne kolikrát to vidím, že teď jak je to těžký. Stojíš rovně. Tak jdeme na dalšího. To je třeba, budeme mu třeba říkat Pepa. Pepo, pojď na řadu. Pepika dáme třeba sem, takhle, tak. Dám si sem další lepidlo, protože tohle už mi přijde, že už je takový. Kde mám? Kam jsem dal tady? Tak teď jde na řadu Gustav. Gustave, pojď. Taky jsem si mohl zjistit reální jména těch pilotů, co v tom lítali, že abych tady takhle neříkal takovýhle jako ty seš možná Pepa, ty seš možná Tonda. Trošku zbrousím ty nohy, mi přijde, že je takovej jak bych to řekl. Nerovnej. Jsem si vzpomněl, že mám kamaráda Marka Rovnýho, tak Máro, jestli na to koukáš, tak nemyslím tebe, jako že jsi rovnej, jo. Píchnu mezi takhle mezi.
Tak. A poslední je Antonín. Antonín, nebo to není poslední. Poslední. Poslední, který... Je takovýhle standardizovaný typ, pak je tam ještě ten jeden jiný. No, tak to je. To je takový chlupatý, už myslel, že není. No, dobrý. Že pamatujete si ještě ty jména, jak se jmenovali Vašek, Milan? Ne, nepamatujete, já už taky ne. Vidíte, že mají i takový ten nedokonalý rozestup. Jo, vy nevidíte nic? Do prčic, vy to nic vůbec neviděli. Takže jsme nalepili ty figurky. Asi jsem to musel střínout, protože se tam nic neviděli, takže figurky jsou nalepený. Vlastně nejsou, ještě tady vlastně mám posledního Milana, nebo jak se jmenuje, ty jde o to letadla, jakoby. To je Milan, nebo to je Tonda, teďko ne, Tondu už. No můžu tam být dva Tondové, že jo, vlastně proč ne, když. Takže bych tam taky dostal nějakého Aleše. Ne, to by bylo, teď jako, že mám protekci, nic takového, žádný Aleš tam nebude. Tak taky mu trošku ještě volbuju ty nožičky. By líp stál, tak. Takže jaký jsme mu dali jméno, tak mu dáme jméno bezejmený. A ty jsi takhle šel z toho letadla, že jako. Tak co stojí kluci rovně, snad to vypadá, že by mohli stát rovně, tady tomu ještě trošičku malinko takhle. Tak a teď tam zkusím teda dát už toho blochy na zpátky. Jo, myslím si, že to vypadá hned o poznání líp, jako. Než ten lesklej povrch, jako. Tady jsem krásně se stínějí ty křídla na to, že to vypadá fakt jako líp. Panduláci stojí taky líp. Teďko já se podívám, já jsem tady někde už začal dělat velitele, ale kam jsem ho dal, lidi? Kam jsem jen toho velitele dal? Kdybych já tady měl trošku víc místa do prčic. Teď tady na mě spadnul Wellington. Teď si asi divíte, jaký Wellington. To tady mám takový starýho Wellingtona. Tak tady zkouším dekály a vodičky. To vám ani nebudu ukazovat, protože ten za to nestojí. Ještě byste říkali, jak můžu takhle zmršit, nebo zmršit. No, on je fakt starý. Tak kam jsem to dal, ty? Jo, tamhle mám velitele, já tam jsem to k tomu dal ty kytky. Tak kde pak si veliteli? On je totiž ještě pořád jako u Luftwaffe, já ho musím ještě přidělat. Já tady mám víc těch figurek, jo. Podívejte se, tady mám ještě, ten, toho bych chtěl dát na tu korbu toho auta. Tady toho uvidíme, kam jestli by se k něm hodili. To nevím, to jsem si jen tak vytal a tady ten bude mít v ruce krabici, že by snad mohl, uvidíme. Tady ten taky bude mít nějakou krabici. A tady máme, podívejte se vážní přátelé, tady už je předělaný velitel. Tak bude takhle u ní před nima stát, ale už jsem mu teda předělal tu čepici. Se říznul teda. Jo, čepice jsem mu seříznul, ale musím ještě mu udělat tak rovný kalhoty, protože oni samozřejmě měli úplně jiný úbor, nebo úplně jinou uniformu, než takovouhle
takovýhle holinky, že jo, to neměli. Takže už vypadá trošku jako víc česky, jo, tím, že jsem mu udělal tu placatou čepici, ale ještě ho trošičku upravíme. Ještě ho trošičku upravíme. A já tady bohužel nemám ten tablet, abych se podíval, jak to tam mám ještě upravit. Jo, jinak si myslím, že by mohl být standardizovaně takhle, jako by mohl vypadat, jako to si myslím, že... Takže ten tady před něho byl jako nastoupený, jakože jim něco říká. Tadyhle vlastně asi nejspíš, ještě jsem se úplně tam nerozhodl. Možná dám to auto sem. To je blbost, tam ne. Sem, možná bude v nich takhle blíž. Tak dáme auto. Tady bude frajer, který ho snad to dát. Jo, tady, že bych dal takhle týpka, no tak co, jsem mi rozbila tady Pragovka. Možná byl úplně na kraj. Takhle týpka, že bude sundávat ty bedny, jo, co tady mám. A tady tadyhle ten, jako, kde ho mám? Tadyhle ten bude nahoře a bude ty bedny mu podávat dolů. Takže toho bychom měli dát takhle nějak, nevím ještě, jak přesně to bude. Tady bych mohl dát ještě taky jednoho, takhle jako mechanika, protože ty mechanici jsou vlastně všichni skoro stejný, že jo. Takže mechanikovi bych tam dal, jakože se taky třeba o něco opírá, nebo že tam má tu pumu možná nějakou, že ji drží. Uvidíme ještě. Možná sem dám i ty pumy, sem naskládám na tu plochu letiští, jako na... Takže ještě to trošku updateujeme, sem bych ještě takhle mohl naskládat ty bombičky. Cleanse. Tak se dáme takhle ty menší možná za to, nebo jak to udělat. Ne, takhle. Takhle větší dáme sem. Tak, tyhle ty dáme sem, ještě tady mám jednu, teď se mám zase bouchnu do telky. Tak tyhle dáme takhle, naskládáme sem lens. Tak, tyhle s tím malý tam asi vůbec závat nebudu. Tak u nich bude tady ten vlastně mechanik. Budeme říkat mechanik zbrojíř, který bude držet takhle tu jednu bombičku. A sem dáme teda ty... Kde mám ty krabice tamhle? Jo, tady budou takhle nějak poházení, už budou na té korbě vyskládané nějaké krabice. A... zjistit, jaký ty krabice vlastně tomu československému letosu sloužily. Tak ten by mohl nastupovat do auta, jako, že bych to auto udělal otevřený dveře, že bych mu udělal. Jak by to šlo udělat, to by možná nebylo ošklivý. Jo, myslím si, že takhle by to klidně mohlo, jo, vy to nevidíte samozřejmě. Tak já to trošku posunu sem. Tak, takhle bych to viděl. Takže jo, vážní přátelé, tak děkuju vám za pozornost.
zase u dalšího videa. Já mám teda náhled, myslím si, že to už nebude tak prázdný. Bude to snad lepší. Tak jo, čau, ahoj.